pilot je chorý, ale ja mám dostatočné skúsenosti, aby som to prebral. Ale potrebujem kopilotku. Zvládáš to? Myslel som si. To je pak smekucí. Kazachstáni. Jo? Jsme u velkého Almatinského jezera. Jeli jsme sem z města Almaty asi hodinku autem. Při vstupu sem jsme zaplatili 1800 tenge pro 4 osoby. Ale je to docela tady fajn. Na to, jak je tady vysoko, je tady docela i velký vedro. Sem tam je nějaký poryv větru. Ale na to, že je koncem září a jsme v horách, je to neskutečný vedro. Alebo stokrát, toľko to už je tam. Kde si? Doma. Doma? S vyslou doma, v posteli. Co je za tebou? Bíle. Je Pamír. Himalaje. No tak klasická vesnice na vrcholu tady při tisícový horej. Klasický je takový ten alarmský, kazachský způsob. Už tady fouká zelený vítr. A to na to natečku ještě. To není úplně pro Ivana, čo? Výborná cesta, cestou sem, která trvala tak 5,5 hodin. A respektive cesta, nedá se to nazývat cestou, keď někde musíš jít s 5 alebo 7 rychlosťou, ale sice je tam dané, že 20 je priemerná rychlosť, alebo tak, ale toto som už dávno nezažil. Ten Kazachstán má čo ponúknuť európskemu turistovi. rozhodne áno, ale už nikdy nechcem zažiť nočné cestovanie Kazachstánom, stačí aj cez deň, úplne stačí cez deň. Ako 7 hviezdičkov máme, tak sa to chutná, fakt. Kazachstán, koňak. A stál horibilných 1450 tenge, to znamená 93 korún. český, celá fľaška, síce pol litrovka, ale myslím si, že je to akceptovateľná cena pre každého. Okay. Je to dobré. To je pak smekucí. Vůbec nevím, v Kazachstáně. Jo? Jsme na jezeře Kolsaj. Zaplatili jsme vstupy nějaký 2200 a 1012. Nějakých těch tenge. No, teď si jdem udělat malou procházku, aby jsme viděli ještě krásnější věci. Zatřeme ještě, jak je čistý tady jezero. Už mám 3 druhy hovna na podrážce. To znamená nějaké speciální šťastie. Je tu nějaké otvorené kasíno. Měl by si vsadit. Na nohách mám kravské hovno, konské hovno a psí hovno. Tým pádom dneska 23 červená 100% v kasíně padne. 20 000 tenge na to vsadím. Keď vyjde 1,3 milióna. Verím tomu, že to vyjde. A teda, preplaváme to? Možná. A tady je to slavný molo, kde se všichni potějí dokola. Jo, je tady třeba fronta a je to takový, no, prostě příroda. Příroda. Takhle se vypadá bez lidí. Přesně tak. Přesně tak.
Aha, spasíba. Manty s masem? OK. Pozorám, že prešiel tu napísané, že spotrebujte to v konce roku 2000. To je chce na ruta. Jo. Kakaňa, áno. Kolu? Jo, to čokoláda Kazachstán. On znaje takto, jo. Jsi se zespinkal. Já dobře. Ale vraj ostatní měli nějaký problém. Ostatní měli nějaký problém s nějakým krápaním. Nevím o ničem. Nič nie je potvrdené. Nič nie je nahrané. Jak ti je v plavečkách tady? Nie som v plavečkách, som v krátke som kvále dobre povede. Keďže som utužilec a sportovec, tak pre mňa je to. Sportovec a utužilec. Ty vole, ešte ma rozjebal. No je to mínus, no. Jako je to taky vymyšlená legenda. O 28, ono jich bylo sice. Že panfilovci existovali, ale že 28 panfilovců prostě odrazilo útok Němců před Moskvou, ale pak se zjistilo, že to je jakoby mýtus, že je to jako vymyšlený. Většina těch vojáků bylo právě Kazachů. Je tak. Jo, proto je to tady. You learning English in school? Potvrdila sa 14. komnata.
Síce před chvilkou a imaginárně prebehol Roman, už vedě 5-4 na straně, ale myslím, že já to ještě teda zkusím vyrovnat. Hlavičkou to ještě vyrovnám, takže... Ak sa ma pýtaš, tak idem na svoje miesto. Dobre. Na čo čakáme? Aby som sa posral asi. Aby som sa znova posral. No dobre. Good. Konečno necítiť moje posraté boty, ale už nohavice. Lebo aj tie som posral. Celé ima. No nič to. No, ale aj tak. Filip je oné. Majster všetkého, pretože jedine on vstúpil za deň do 4 rôznych druhov hovna. Do baranieho, do kozieho, do konského a aj do oného, ľudského dobytka. I do Ivanova. To bolo ešte aj do môjho. To by bola fantastická Peťka. Hovorím, že ja som už išiel s takýmito sračkami. A... Tak si zistil, že jedeme vrtulákem, tak sa z toho normálne po. No, po toto. Ale však tak... Toto sú horšie lietadlá, ako čo sa dá v časopise a ABC poskladať. Air Baltic. Tak túto čoskoro nasleduje vyrovnanie na 5-5. Vyrovnáme stabil. Je to skore? Nie, nezmenilo sa skore, ale kámo, menší zákon si ešte nevidel. Tam sa nedostaneš kým.